uděláme mámě pizzu. Ne, palačinky. A co vlastně potřebujeme? Mouku, sýr. A kolik to vlastně stojí? A jak se vlastně nakupuje? Snadno. Nakupování mám v Chapadle. Ukážu vám, jak to s penězí je. Utrácet umí každý, ale lepší je si nákup rozmyslet. Když koupíte něco navíc, musíte si přivydělat. Ohohoho. Zaplaťte a hurá domů. Už víte, jak na to? Zvládli jsme to. Kvído. Chytré hry pro malé objevitele. Od Alby.